Známý pardubický hoteliér Oldřich Bujnoch po více než 15 letech definitivně opustil hotel Zlatá štika. Učinil tak velmi demonstrativně. Před hotelem odsekl hrdlo láhvy šampaňského. Pohostil přítomné a do svého hotelu Bujnoch, bývalé fontány v Přelouči, se jako správný sportovec vypravil po svých. První fázi běhu s ním dokonce absolvoval jeho kamarád, herec a moderátor Pavel Trávníček, který ale běžeckou exhibici ve Svítkově s ohledem na své šediny vzdal. Etapa proběhla dobře a než mi začaly fungovat všechny orgány, tak to chvilku trvalo. Než jsem se dostal do své provozní teploty, tak mě píchalo na plících, v ledvině, močový měchýři, na slinivce, ale pak to ustalo. Pak jsem se dostal do běžecké křeče a pak už to šlo samo. I když bylo venku kolem nuly, Oldřich Bujnoch do Přelouče po zhruba 1,5 hodině v doprovodu dalšího maratonce doběhl. Není to silvestrovské předsevzetí, ale je to prostě jakýsi symbol toho, že jsem skončil 15-letou pouť ve Štice a vlastně tady začínám zase novou. A tak jsem si řekl, abych i dal najevo, že jsem sportovec a podporovatel sportu pro všechny, tak jsem si ze Štiky tady do Přelouče do mého hotelu zaběhl. Do Přelouče hodlá převést řadu svých aktivit o tradiční běžecký půlmaraton, ale Pardubáci podle Bujnocha nepřijdou. Samolepky Borkovec CZ.